Čau všichni, vítejte u dnešního videa, já jsem Adam Mach a tady to je moje ségra Pětka. Vítejte u dnešního videa, dneska vám ukážeme, jak moc neschopní jsme zase opět. A Budeme si hrát na Simsny. Ano, budeme si hrát na Simsny, protože si zavážeme palce. Je to One Thumb Challenge. Zavážeme si palce a budeme muset například oloupat mandarinku nebo banány a pak to Což prostě mi nejde uvidíte. ani s prstem. No, tobě to nejde ani tak, takže toho chceme vidět. To zase budeš brečet, viď? Tak přežiju. Teď jdeme už na tu challenge. Jsi připravená? Jo. Jsem si to měl teda hodně těžký. No počkej, teď si musíme zavázat ty prsty nejdřív. Ahoj všichni! Tak jo, jako první bude to, aby jsme oloupali mandarinku. Máme Já teda si vezmu takový... pomocníka. Jak jo? Ne! To budu podvádět. No to Vítka ne. podvádička. Tak jo, tak 3, 2, 1, jo, ona už začala. A To je jako soutěž? Jo. Mně to nejde, ona už to má, ona jak má malý prsty a má nechty. To nejde! To je ta první soutěž, ve který vyhráváš. Já jsem to totiž trénovala. To si dělá... Já jsem ještě ani nezačal. Cože? To... Vyhrála. Tak teda gratuluju. Jo, ukaž rovnátka. Tak jo, dalším úkolem máme tady banány. To je trošku těžší. To vyhráš asi ty. Jsem v tom úplně rychle schopná. 3, 2, 1, teď. Oh! Ne! To si děláš srandu? Bětka prostě vyhrává po první životě. Hele, doufám, že vyhraju. Lidi, napište do komentářů, komu fandíte. Buď mě nebo i Adamu. Tak to chci vědět, doufám, že tam budete psát Adam. Ne, Větka. Tak 3, 2, 1, teď. Ale ty máš asi větší knoflíky. Ne. To nejde, to fakt nejde. Co to, jak se na tom? Zatím mě to furt vyklouzuje z ruky. Mně taky. Mám první? Ježišmarja, jak to děláš? Já taky nevím. Pořád je to 2-1. Jsi napřed, viď? Tyjo, ježiš. Jo, mám druhej. Ty se máš. Ty, ale mě to teda taky nejde moc, ale přišel jsem teď na takový grip. 1. Mám to, mám 3. Tak, Ale tak mi bodej ruku zase. Pogratuluj mi. tak jo. No jo, děkuju moc. Určitě nám do komentářů napište, jaký video byste od nás chtěli další, jakože challenge, protože challenge se ségrou jsou hodně sledovaný, takže věřím, že třeba byste nás chtěli vidět dělat nějakou jinou challenge, určitě nám to napište dolů do komentářů. Mami, já jsem rozbil izolepu. Jde rozbít izolepa? Asi jo. Tak když se vám to vždycky tak pokazí, nebo jsem prostě jenom jediný na světě, který prostě vždycky tu izolepu začne vyndavat a úplně se jí rozbije. Napište to do komentářů, pokud jste, jestli nejsem sám, protože já si myslím, že Nejsi sám jsem. v tom sám. Mně se to taky stává. Já jsem pak hrozně rozšílená, že mám chuť úplně všechno kolem sebe rozmlátit. A few moments later. Aby nám ta ruka za chvilku neupadla. Jakože že tady nám nebude proudit ta krev. Wow, ty jsi chytrá. Ježiš. nějaká. Jako další tady máme zavazování tkaniček a... No, to je hodně těžké. Já teda nesnáším boty s tkaničkama, moje boty fungují, takže jsou furt zavázaný a nikdo je nikdy nesmí rozmotat, protože bych je jinak musel zase zavazovat a jsem línej a tak dál. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Sakryš. A i s těma, jo? Musí tam být očko. Už to mám? Už skoro. Jo, jsem první. Tak šup, Puka, to zvládneš, ne? Já to ani neumím. Ty to děláš ještě tím starým způsobem, viď? No dobrý, už provlíkni to. Dobře, ty. A mám to líp utažený. Šup, Kiki. plácni si. Kiki. Plácneš Mám to si? líp utažený. Plácneš Kiki. si? Co je? Plácni si se mnou. A jo. Ježi. Tak jo, tady to bylo všechno z dnešního videa. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like a doufám, že dáme 10 000 lajků. Jo. A pokud dáte, tak určitě bude další video se ségrou. Nezapomeňte napsat dolů do komentářů, jakou další challenge bychom měli udělat. Děkujeme vám moc, že jste dokoukali tohle video až do konce. Mějte se hezky a... Ahoj. Ahoj, čau.